Jsme krásné dámy, vážení pánové, vzácní hosté. Děkuji za krásné přivítání. Opět bych vás přivítal a popřál vám hezký dobrý večer v Bohemnici. Tak letos byl 52. Top Steel a my si nesmírně vážíme toho, že se nám vlastně tady, což málo lidí ví, podařilo udělat takovou tradici, když to řeknu alamohelnický dostavník, že vlastně skoro 30 let, 28 let tady v Mohelnici Top Steel funguje. Do roku 2019 to bylo dvakrát do roka, což teda ještě jako bylo takový, jako, že dvakrát do roka se něco takového uskutečnilo a vždycky bylo vyprodáno. A teď už tady jdeme jednou do roka a myslíme si, že mít na takovém malém městě tradici, která má skoro 30 let, tak to už jakoby se tím můžeme trošku chlubit a nechci zase být úplně takovej chlubivej, ale jsme hrdí na to, že se nám něco takového v Mohelnici povedlo a hlavně, že díky Top Steelu jsme do Mohelnice dostali opravdu osobnosti, módy, ať už v oblasti modelek, v oblasti návrhářů, v oblasti i třeba herci, moderátoři, takže opravdu do Mohelnice přijela spousta lidí, která by sem snad nikdy třeba nepřijela. To za prvé, za druhé jsem přijel spousta lidí, která by se mi nepřijela díky tomu, že na ten Top Steel přijedou, protože ten Top Steel není ani tak moc záležitost mohelnického publika, když to řeknu, z x lidí v sále je těch lidí mohelnických možná tak pětina a zbytek to jsou lidi, kteří přijedou Ostrava, Brno, Praha, Moravská Třebová, Olomouc, vlastně veškeré ty větší města široko daleko, což jsou spousta z nich jsou naši zákazníci a ti by do Mohelnice taky nepřijeli, takže my jsme nesmírně hrdí na to, že vlastně zviditelňujeme trošku i tu Mohelnici, díky Top Steelu vlastně tu Mohelnici poznají lidi, kteří by prostě v životě nepoznali. Nicméně k Top Steelu. 52. Top Steel uvádělo Honza Čenský. Musím říct, úžasná atmosféra, vyprodáno. V sále prostě se tleskalo od začátku do konce, takže zase jsem nesmírně hrdý na publikum. Nicméně musím říct to, že publikum by nebylo, kdyby nebyli reklamní partneři, takže my jsme zase hrdí na to, že máme stále i nové reklamní partnery a že se nám podařilo opět sehnat skupinu lidí, která nám s Top Steelem pomohla finančně a dali jsme to spolu prostě dohromady. A pak už prostě oslovit návrháře a modelky víceméně v uvozovkách byla trošku hračka, protože musím říct, že většina modelek, spousta modelek mi píše a ptá se, pozveš mi na Top Steel, ale prostě je to omezený a já prostě na Top Steel zvu modelky, který znám, s kterýma dělám během roku na jiných smoutních přehlídkách a který vím, co na mole umí. A to se týká i kolegů návrhářů, že vlastně většinu z nich jsou to moji kamarádi, někteří jsou známí, ale všechny ty lidi znám, protože s nimi jezdím na modní nebo jezdím po modních předikách po celé republice během roku. Takže vlastně tyhle ty kolegy já zvu a i tam mám velkou radost, že díky tomu, že přijedou, tak oni si toho váží. Jo? Je to prostě i podsta pro ně, že já jsem je pozval na Top Steel a to mě nesmírně těší a s velkou pokorou prostě musím říct, že si nesmírně vážím těch svých kolegů, kteří prostě přijedou, předou tady kolekci a jsou prostě šťastní a hrdí na to, že byli v Mohelnici na Top Steelu. No a samozřejmě musím poděkovat rodině, protože bez rodiny by to nešlo. Maminka, sestra, to prostě jsou součást Top Steelu, moje přítelkyně a ti dva prckové moji, kteří mi prostě dodávají tu energii ještě vlastně něco tady v Mohelnici dělat. A upřímně se přiznám, není to tak jednoduchý, jak to vypadá. Proto už to taky je jenom jednou ročně, protože už to člověk nestíhá dělat dvakrát. No a jsme hrdí prostě na to, že patříme, že jsme mohelničáci, patříme do Mohelnice vlastně od narození, kdyby tady byla porodnice, narodil jsem se tady a že prostě můžeme tu Mohelnici takhle reprezentovat nejenom Top Steelem, ale i tím, že prostě reprezentujeme Mohelnici na jiných módních přehlídkách, prestižních módních přehlídkách vlastně po celé České republice a i v zahraničí. Samozřejmě nesmírně důležitá součást toho všeho vlastně toho Top Steelu a vlastně to byl i ten prvopočátek vlastně Top Steelu, že vlastně jsme v Mohelnici v 90. roce, což už se vlastně taky před 32 lety otevřeli tenhle ten, když to řeknu, malý obchod, já to pořád byl jako malý obchod. Doteď si pamatuju tu frontu až ke kostelu, to prostě bylo neuvěřitelné, že stala tady fronta prostě až skoro ke kostelu a čekali, že se dostanou dovnitř. A vlastně to už je 32 let a vlastně díky tomu já jsem se v tom butiku tady v Mohelnici ocitl, díky vlastně mamince, která ho otevřela. No vlastně jsem tady zůstal a vlastně jsem tady začal tvořit svoje první kolekce. A vlastně díky tomu butiku jsem já vlastně dostal do povědomí vlastně mezi kolegy návrháře, dostal jsem se vlastně do světa, dostal jsem se s módou do světa. Nicméně přesně o tom to je, že prostě ta vazba na ten butik je i taková, že ty věci vlastně, které myšlíme na přehlídky, tak se vlastně i tady u nás prodávají. A hlavně
To je první věc. A druhá věc, že i ty lidi, kteří na ten top styl přijedou, tak vlastně z nějakých 70-80% jsou naši zákazníci. Takže, což zase je úplně super, že vlastně sem přijdu zákazníci z Prahy, z Brna, z Ostravy, prostě, které my máme x let, a přijdu prostě podívat se na top styl, pak si samozřejmě přijdu něco koupit. Takže vlastně všechno je taková nějaká přidaná hodnota toho top stylu, je i tady tohle, že prostě ten náš malý obchůdek je vlastně takovej, když to řeknu, potkávají se vlastně lidi z celé republiky, když to prostě nevypadá, spousta molenčáků si myslí, že je to jenom místní záležitost, ale prostě není, no, jako když to řeknu takhle, tak do našeho okruhu převážně jezdí lidi, kteří nejsou odsud. A co už si nicméně taky vážíme, takže nejenom, že ty věci tady prodáváme, nejenom, že ty lidi přijedou, samozřejmě neprodáváme jenom naše věci, prodáváme i jiné věci, ale prostě to gro od začátku bylo takový, že prostě budeme do toho butiku i tvořit a budeme tady mít i svoje věci a budeme oslovovat i jiné firmy nebo jiné návrháře, kteří nám ty věci do toho obchodu dají, takže on je to všechno tak krásně propojený a nabalený na ten top styl, že to má nějakou hlavu a patu od začátku. Dámy a pánové, Ludvík Hanák obléká nejkrásnější dívky republiky. Jeho módní kolekce se objevily nejenom u nás, ale také ve Spojených státech, v Japonsku, v Thajsku, v Tunisku a také až na Slovensku. A teď se jeho kolekce ve světové premiéře objeví teď a tady. A rozvibrujeme tento prostor, protože jeho nová kolekce má název Vibes, neboli Vibrace. Luděk Hanák! Letos vlastně jsem představil novou kolekci, kolekce se jmenovala Vibes, a viděli v ní, já prostě už vždycky na ty přehlídky, na ty přehlídkový mola chystám věci, které vždycky mají takový trošku se třpitěj, lesknou, je tam prostě nějaký efekt. Mám rád, když to prostě je efektní, když to prostě je výrazný. Takže je to byl takový průřez, že lesklo se to, třpitilo se to, to už ke mně asi trošku patří. Nicméně bylo tam i hedvábí, byl tam i satén, byly tam i věci, které se nalesknou, nevzpítí prvoplánově, ale snažil jsem se tomu dát nějaký objem, že to prostě vlálo, že to prostě bylo takový sexy, rafinovaný, já to prostě mám rád, když ta ženská není prvoplánově prostě odhalená, ale je tam prostě nějaký ten náznak něčeho, ať už třeba vysoký rozparek, nebo prostě zase větší výstřih a zbytek zahalený. Může mít žena slečná prostě dlouhý rukávy a může být sexy, nemusí být usedlá třeba v šatech s dlouhým rukávem. Jenom vždycky o nějakém tom detailu a o něčem, co prostě člověk se do toho modelu snaží dostat a snaží dát. Poděkovat bych chtěl samozřejmě v prvé řadě, já jsem to tady řekl jednou, ale nicméně jmenovitě ještě poděkuju návrhářům, jo, protože chci poděkovat vlastně Sandře Švédové, chci poděkovat Pavlovi Jevulovi, to jsou návrhaři top stylu, Petrovi Kaloudovi, Ivoně Leitnerové, Miroslav Michal Knot a ještě tady byla Iveta Řádková a já, vlastně šest kolegů a já. Takže těm chci strašně moc poděkovat, protože už jsem to říkal, vážili se tu domohelnice a byli šťastní a hrdí, že tady kolekci předvedou a my doufáme a věříme, že se nám podaří příští rok ten top styl dát dohromady znovu, že bude ten 53. Teoreticky by to mělo být na podzim, buď to 13. října nebo 20. října, termín se ještě dolaďuje ze spoustou věcí, protože když ladíte termín na přehlídku, musíte doladit moderátora, světla, spousta věcí prostě musí mít ten den čas, takže, nebo spousta lidí musí mít ten den čas, takže proto jsou zatím dva termíny a dáváme dohromady a vymýšlíme, který z nich to bude, až teda všechny obvoláme. Takže vás chci pozvat ten 53. a já doufám, že díky reklamním partnerům to prostě zase slepíme dohromady, dáme dohromady, že se znovu vyprodáme kulturák a že si to lidi užijou, tak si to užili teď. Mám spoustu příjemných ohlasů a hlavně samých pozitivních ohlasů, až mě z toho mrazí v zádech. A říkám si, že jsem to snad ani tak v té televizi vzadu neviděl, jak to viděli ty lidi v tom sále, takže mi to strašně těší, že prostě většina lidí, nebo všichni lidi mi píšou, bylo to úžasný, děkujeme, přijedeme příští rok, takže to je to největší vysvědčení a největší odměna pro mě, že ty lidi prostě do té mohelnice znovu přijedou, nebo většina z nich znovu přijede a udělali se na top styl čas a znovu vypadáme kulturák a bude 53. top styl, ta tradice snad bude zase pokračovat. Ve světové premiéře Vibes Ludvík Hanák a hostitel a
modní designer z tohoto krásného města. Kterou připravil pro letošní rok Luděk Hanák, který tvoří pouze pro dámy, pouze pro ženy. Toto byla kolekce z Brusonova Wipes. Tady, pánové, jsme ve finále. Já bych rád pogratuloval tomuto muži. Luděk Hanák! To velká gratulace.